chceš líkačku? Chceš líkačku? Já líkačku ne, já mám radši keksíky. Aha. A vůbec no. Nejradši je mám medový. Medový? No, a kdo má rád ještě med a včelky? Jo, já, jo. To je těžká otázka, kdo má rád? No. Já. Jo. A ještě medvědí. Taky. A znáte tu pohádku o té včelce? Včelka Mája. Ano, včelka Mája, znáte? Jo. Mám strašně moc rád. Tak potom si to pustíme, jo? Až budeme spínkat. Včelku Máju, jo? A tu písničku znáte, bychom se mohli naučit o včelce Máje. Jdeme na to? Jo. Tak já vám ji pustím. A jdeme se ji naučit.